takhle. Už to jede? Já nevím. Jak to poznám? Běží tam vteřiny. Vole, já to nevidím, ne? Tak a teď ho tam takhle brát. Jasně, už natáčíš. 17 vteřin. Super, co jde do fantů. Ale musíš do toho, vokaci. Tisk, vole, pres, vole, má právo na všechno, vole. Ale já mám právo pres vykázat. Tady ne, Kájo. Jo, tam já fantíko se dobil. Musí ale pod pantem, ne do pantu. Za ty smyčky mám taky body. Tak. Když teď ji utahuje, zkus to vymotat. Pozor. Ale to dám bacha na tyhle smyčky. Moc skočíš. A tady ta půjde srovnat. Ty máš držet veze, Tomáš, ne velice? Co? Ty? Ty tam něco dáme, ty. Bolí ruka. Ty se děláš, pojď. Bolí ruka, vole. Taky mám dlouho tak, vole. Ty běží ty to, jo? Tam se nevejdeš, to najdeš tou ruku. Ale ty máš vždycky ruku. Teďka počkej, teďka musíš první vršek a pak spodek. Máme, no. Tak stejně jako koukej, co to dělá, vole. Ale musíte nechat vajdla, aby jsme teď potom tam odtud válec. Já to natočím. No jako jezdka. To tam nech. Tomáši. Jo? Signál víc, to ničemu nevadí. To tam nech bej. Takže jdem na nemáte ostrou hranu. Teď druhou. Nebo to tady musíme to, ne? Šlítnout. Tady tu stranu ani nemusíme, protože to je tak skvělý, vole, že tamhle to nám to pustí. Nedělej to. Prvni se na to, pojď na druhou stranu. Dělal jsem. Zase bez nepry. Ty můžeš zkusit jinou tu variantu. Ale a pak je taky dobrý, že se nešlo. Pak jde vlastně takhle tady vzít a zmáčknout si blatník a ukáž si tam místo teď. Hlavně bacha na Honzu, jo. Tomáši, desku. To je. Tamhle. No. Jo, dnes se držím, jo. Tak a hned běž dolů. Počkej, nech ho ještě k partu. Ne, zbytečně si to budeš trhat, Karle. Že tady tohle tady to se třeba trhá úplně jinak, když byli v té Škodovce, tak jsem si říkal, jo, dobrý, jo. Bych řekl, že ten zdravější plech, vole. Počkej, Karle, Kájo, počkej. Tam měl stejně vrýt, protože ten štít si mohl držet ty, že jo. Takhle Tomáš nemůže držet vedle, nemůže tady dělat nic. Můžu? Dobrý, volný. Ano, volný. no a teď vlastně jenom přineš ten vrchol, že ten spodní máme zmáčkli, že jo. Desku, Tomáši. No teď bylo vidět, vole, jak se to hnulo celý, vole. Docela dolů, ty. Vláno. No a teď má nový volný. Nemá. Teď dáme ten válec a hodíme to dolů. Ty klesou, tak podívej, o centimetr od dva. Tady, tak No, ale nemůžeme nechat ty moc. Teď už může, teď už ho používat nebude. Ty vole, to je vakrovační. Teď nic neudělal. A teď bychom se tady mohli rozponovat. Zase jste dole. Jaký kus. A na druhé straně to stejný, až si mohl i tam ten stavit. Ale proč to budeme dělat, Tomáši, takhle složitě? Pobíjat co nejvíc. No, lítá furt jsem tam byl a budeme ještě úplně v prdeli, než jsme byli teď. Jste rád válec a uvidíte, co to udělá. No, válec už to teďka musí pustit, jo. Pak na smyčky, jo. Ale s válcem na ručních, no, tam budete strašně dlouho se zdržovat.
velký, silný. Jak? Dneska. Ženu? Můžeš. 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 Pojď. Pojď, nohy se uvolňujou, pojď. Ale už to stojí, vole. Dobrý, nakonec. No, to chtělo ještě víc vednout tady. Víc. Proto máte to Lego, že tam přišoupnou třeba ještě 2 špalky. Nohy jsou volný. Máte problém, že je tady válec. Co jdeš tam? No pokračujeme dál, ne? To je položky kameru. Ne, myslím to. Bude vidět. Oni půjdou určitě. Tam pořádně. No, dveře ty nejdou, jo. Dveře nejdou, vole. Máš nástroj, že jo? Co tam děláš, tohle? Opa, jsi tam na pohodu. Teď jsem říkal, jdeme tamhle. Ale čekáme na místo, vole. Ty chceš taky ven, tak ty? Láďo, budou taky ven. Tak teď nemusíme, že jo, ale bavili jsme se o tom, že ty jsou zavřený. Jak je tam ty? To se musí rozbít v okno. Dělej. Ale musíš gymnástku mít to malinký opak. Dobrý to děkuji. Čistě pořádně. To nebuď. No a teď to otevřeš. Máš jinerku. Protože mu se stane dostane. Láďo, já se dostanu tady, mám je začít štípat nebo A pak je tady, vole, co? Pak je nechat páčí? ale já kdybych to si se myslelo mu Já de facto nemusíme nic dělat, jo? Si je tady otevřem a dáme si je do boku. Tak, který to máte? No, bakal nestojí vždycky mezi návodem a tím autem. Podej necikruje ty vrnetem. On by je teda měl cikrovat. Máš držet ty dveře, no, přijde ten dávaný. Přijde kamera. Kolik tam máš filmu? Ne, velká, ale baterka nevydrží. Aby nedošel film? Já si taky hodně dám. Vevnitř má 12 Ne, jenom je zajistíme, že jo? No, teď se ani nemusí. Tak, tady dáme ten na 5 furt. A má tady kino dáme, ne? Já si myslím, že když jste v takovéhle fázi, už je luxusní si střihnout tohle a máte úplně nádherný to. Právě, Nádherný přístup. Nemusíte se mrcat si zničit. Tak já to zkazím. Takový luxus nikdy mi nebude, když je větší čas. No čas ne, ale teď si hraje Ale ušetříš mraky času, na to máš úplně vypravovat.
A ten zase si brejla. Kájo? Tady. No i spodek musíš nechat upravit. Spodek je nejdůležitější. Ale bacha, teď se uvolní skoro celá střecha. Počkej, Kájo. Už máš 3 body pryč, Tak tady je Tomáš a ten ty dva. Takže ty koukej, co dělá tohle, ono to půjde dolů, že jo? Zdravotník taky může hlídat. A on to spadl, tak škánek. Když by stejně začal, mám krásnou. Na to ryskou trošku. Máš jiný dejte hadice. A jo, zařízí trošku. No, dobře. Takže to jenom nejdřív zmáčkej, jestli mu dělá kolem, to nejmenší to. Držím mu ty dveře. Tak, on může líp strčit čelist.